U oltáře si slíbili, že bok po boku překonají všechny překážky. Tehdy netušili, že jich bude tolik. Někdejší slib ale dodrželi. Potkali se na divadelní fakultě Akademie muzických umění, kam Jan Kačer nastoupil ke studiu režie a Nina Divíšková jako budoucí herečka. Hned jak mi na přivítanou podala tu svou útlou dlaň, věděl jsem, že je se mnou konec, Vzpomínal Jan v jedné ze svých knih. Když se ale ženě svého srdce vyslovil, dlouho okolo ní jen našlapoval a ona o jeho náklonosti nevěděla. Měla tehdy velkou lásku v rodném Brně, u rostlého a úspěšného mladíka Vaška. S ním se musel Jan o nininu lásku utkat. Musel jsem čelit neskutečnému sokovi, dvoumetrovému svalovci, veslaři s vlastním autem, který se navíc těšil obdivu nyní na táty, vzpomínal Jan. Vždycky, když jsem přijížděla do Brna, čekal tam Vašek s a těšil se, že se mu vrhnu do náruče. Já ale čím dál víc musela myslet na toho přemýšlivého kluka, který v Praze studoval režii a mně se s ním tak dobře povídalo, dodávala Nina. Docházelo prý i k úsměvným situacím. Například, když ji Jan k 21. narozeninám Dal 20 bílých růží a jednu červenou, a Vašek zvolil přesný opak tedy červené a jednu bílou. Dlouho se mezi nimi nemohla rozhodnout. Nakonec dala přednost Janovi. V roce 1962 svůj vztah spečetili svatbou. Tehdy už byli v prvním společném angažmá v Ostravě a na cestě byla dcera Simona. Stali se stejně zapálenými rodiči, jako byli zapálenými herci. A oba životy dokázali skloubit, přestože to někdy nebylo jednoduché. Zvláště ve chvíli, kdy Miminko trpělo zdravotními potížemi. Prožili krušné chvíle, než se zjistilo, že malá Simonka je alergická na lepek. I tuhle potíž ruku v ruce překonali a nijak je to od rozšiřování rodiny neodradilo. O rok později se jim totiž narodila další dcera Klára. V Ostravě se jim dařilo, ale když přišla nabídka z Prahy, aby stáli u zrodu nového divadla, zbalili kufry a i s malými dcerami vykročili do neznáma. Stáli u zrodu slavného činoherního klubu. Dařilo se jim, byli šťastní. Jenže přišel rok 1968 a mladý pravicově orientovaný Jan začal být nepohodlný. Netrvalo dlouho a musel milovaný činoherák opustit. Práci získal opět až v daleké Ostravě. Rodina byla tehdy už pevně ukotvená v Praze, a tak mu nezbylo nic jiného, než mezi oběma městy pendlovat. Občas jsem nevěděl, kam vlastně patřím. Když jsem se zbudil v rychlíku v Olomouci, přemýšlel jsem, jestli jedu do Prahy nebo do Ostravy, vzpomínal. Jina se zatím v Praze starala o rodinu, a když se narodila třetí dcera Adéla, rozhodla se, že se postará o větší bydlení. Vyhledla si parcelu v Pražském Slivenci a téměř vlastníma rukama na ní vybudovala rodinný dům. Jezdila jsem s kolečkem, domluvala se sezedníky, scháněla materiál a vozila cement, vzpomínala. Bylo to složité období, ale dokázali ho překonat. Jednu dobu se sice šířili zvěsti, že se schyluje k rozvodu, ale oba tyto spekulace popřeli. Hrál jsem s množstvím krásných holek, ale věděl jsem, že jsem si manželku dobře vybral. A nechci ji zradit vysvětloval Jan. Do manželství jsme šli s tím, že se může stát lecos, ale my to musíme zvládnout, říkali a svá slova dodrželi.